všechny zdravím na druhém videu tady z OB kliniky v Praze na Žižkově na Krejcárku. A jsem už druhý den po operaci. Vypadá to asi takhle. Jo, je jich pět. A jak to vypadalo? No prostě musel jsem se nejdřív oholit. To si týká většinou chlapů, že jo. Pak vám dají takový dva prášky, aby vás jako oblbli, nebo co to, nevím, jak toho nazvat. Ale doporučuji ještě před těma práškama u chlapů se oholit a vzít si ty punčochy, ty, jak se jim říká, no, ty, oni jsou většinou bílí, tady dostanete za 300 korun proti tí trombóze. Takže nejdřív se oholte, chlapi, pak si vemte všichni ty punčochy a potom si vemte ty dva prášky. No, pak lehnou do naha a čekat. Přijedou pro vás, odvezou si vás na sál, tam vám dají takzvaný rajský plyn. No a pak se probudíte a první, co teda mně se teda stalo, tak chtěl jsem strašně zvracet, jo, ale nebylo co, tak jako nějaký ty sliny jenom. Bylo to. No a co doporučuji, když vás přinesou hnedka z jipky na pokoj, staňte. To je první, co udělejte. Staňte a udělejte pár kroků aspoň na židli tady, co na pokoji, a pak si zpátky sedněte na postel. Protože čím víc budete chodit, tím líp vám bude, protože ten váš žaludek je jak palačinka, prostě na sebe nalepený. A když budete hodně ležet, no tak se nenafoukne. Je zapotřebí, aby se trošku nafouknul ten žaludek, abyste mohli, jak se říká, fungovat. Dostanete několik injekcí, já jsem dostal do stehen. Jde o to, abyste nezvraceli, abyste neměli takové bolesti, ty vám hodně pomůžou. Můžu říct, že hodně tady pomáhají, ty sestřičky jsou hodně šikovný, ví, co dělají. Takže žádné bolesti pomalu nebudete mít. Jenom po té operaci trošku se motá hlava a to je normální, to je jako když jste po opici. Jo. Ale jak říkám, doporučuji okamžitě chodit. Když nebudete chodit, tak dopadnete jako já. Budete tady o den díl, protože tím, že jsem nechodil, tak ten žaludek byl prostě pořád slepený. A tím, jak jste v horizontálním stavu, tak ten žaludek začne se trošku hýbat a nafoukne se. Takže doporučuji fakt chodit. Není to ze srandy tohle. No a pak dostanete třikrát za sebou kostku ledu. Po první kostce ledu budete cítit takový malý křeče, po druhý už menší a už po té třetí, po hodině, každou hodinu teda je ta kostka ledu, se budete cítit líp. No a pak vám dají na výběr na takzvané lžičkování, buď vodu nebo čaj. Já jsem si vzal ovocný čaj, protože trošku honí, a uvidíte na obrázku, kolik toho čaje je a máte na to 2 hodiny, abyste ho pomalu lžičkovali. V začátku po 15 minutách, pak po 10, pak po 5 minutách. Večer mě čeká ještě bujon. A na, co bych vám řekl? Musíte dostat takzvaný prdíky. Dokud to prostě z vás nebude vycházet ven, tak je to špatný. Jak už to začne vycházet, tak máte vyhráno. Takže to je asi všechno. Já počítám, že zítra by měl jít už domů. Doma se to budu jenom převazovat, no a musím dodržovat to, co je domluvený. To znamená 2 týdny čistě jenom tekutou stravu, pak se doporučuje 20 dní, zhruba teda 3 týdny kašovitou stravu a pak už jenom postřídat s tuhou stravou, to znamená 150 ml a po hodinách 75 ml vody nebo čaje. Takže já vám všem držím palce a udělám další video, až budu doma. Jak
jak vypadám, abyste viděli, že ono to funguje. Já co jsem tady, tak už jsem schodil 2 kila. Takže fakt to funguje. Takže mějte se zatím hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.